Nazdar pánové, takže já vám teďka zajedu tu trať, kterou jsem vymyslel. Bude to tak, že vám na začátku začneme stopovat čas a za každý svůj vrek vám 10 sekund přičteme k tomu vašemu času výslednému. To, co jsem vymyslel, bude to jak o skillu, tak o štěstí, ale hlavně vám to natáčím z toho důvodu, abyste viděli, kudy máte jet přibližně, jo? Takže budeme všichni začínat tady. Pojedeme se Star Beastem, jo? Ostatní tady budou čekat, než se pojede. Jestli pojedete tudy nebo tamhle tudy, to už je na vás, ale pořadí, kterým překážky projedete, zůstane stejný, jako teď uvidíte na videu, jo? Nemůžete to měnit. Tohle bylo štěstí, že jsem to tady projel, protože kdyby se to zvedlo, tak jsem v píči. No. Každopádně začínáme. První bude takový spíš o skillu. Tady ta trať. Některý budou vyloženě o štěstí. Jo. Do piči. Takhle prasácky, nemusíte najíždět rychle, jo, ale jde o to, že... No, to vám nebudu říkat ty fintičky, na to si budete muset přijít sami, kde ubrat, kde naopak přidat plyn a tak podobně. Kurva, hlavně, že to teď lamím, ty vole. Tady to je oprsa asijský ženy, jo. Tady to je taková asi jakoby nejvíc tady na skill, pak už to bude vyloženě o štěstí. A jak se dokážete rychle přemístit k určitým překážkám, abyste tam byli co nejrychleji, jo? Ne všude je rychlost nejlepší. Jo, ne všude prostě se vyplatí to valit na plný kotel. Tady to musíte prostě přeskočit. Jo, tady je úplně jedno, jestli nahoře, ale prostě to musíte přeskočit. Plus musíte myslet na to, že... chcete mít co nejméně vreku, jo? Já kdybych se teď vreknul, tak mám ke svýmu času plus 10 sekund. Nestalo se, takže pokračuju k další. Až si to párkrát projedete, tak to budete mít 100% v ruce, jo? Kudy máte, jak máte, takže... není to nic složitýho, jo? Stačí si zapamatovat ty překážky. Tady se budeme hnedka přemísťovat trošku vzdálený překážce, ale jak se tam dostanete, záleží na vás, jo? Já jedu tuhle trať, která mě přijde prostě taková jako rychlejší, ale záleží čistě na vás, jak se dostanete k těmhle jednotlivým překážkám. Ne. Kurva. Píče, vole, to auto, vole. Nějaký překážky jsem vynechal, nechal jsem to čistě opravdu na tom, aby to jsme tady jakoby se zasmáli a bylo to trošku něco jiného. Aby ostatní nemuseli čekat bufy jak dlouho, než se to projede, ale aby to zase aspoň mělo nějakou tu, nějakou dílku, že jo. Tady dolů, žádný zkracování, tady přes ty šprinclata se musí. Jo, tady prostě vás to může stát. První vreka nemusí, už se mě to hodněkrát podařilo. No normálně se můžete resetnout, to se nic neděje, prostě se to projeli a přesunute se k poslední překážce. A ta bude tady to suprový kolo. Nebo tenhle ten větráček a budete mít 3 pokusy na toho jako odjet, jo? Bude se začínat tady z ty rampy
Rychlost si pohlídáte sami, jo, to jako už nechám čistě na vás, protože... Ani hovno. To je první vrek, nevadí. No, bude respawnů, bude kolik, jako chce do toho určitého času, bude to nastavený na 20 minut, takže se to možná pojede vícekrát, nevím. Nemusíte jezdit z ty rampy, můžete jezdit i ze zdola, to už záleží čistě na vás. A budete mít 3 pokusy, jo. Jo. Takhle stačí, jo. Nemusíte to proskočit. Čistě, prostě stačí. Pokud se vám to ani na 3krát nepovede, tak je to plus 30 sekund, jo, to se chápeme. Je to o štěstí, je to trošku i o skillu a ten čas je tam taky jakoby, jako určitě znát, než to projedete, jo. Možná ještě to trošku doladíme, tohle je první náčrt, co mě napad, aby se to dalo tak nějak rychle projet. Je tady určitě víc jakoby možností, jak to jako vymyslet a udělat nějakou jinou, tohle je takový ten první náčrt, takže si to můžete vyzkoušet a dejte mě vědět, co byste třeba změnili nebo tak.